neumí, pánve se bojí. Klikne 3 apky, kurir už stojí. Co máš dnes? Ty vole všechno. Krabičky v řadě jak reakce na techno. Když má kick, streamer, baděk. Kámo dneska jen rýže a nugget. Rozpočítá menu jak makro v tabulce. Zlatý řep večera, to strově. Do korveta letí víc než Lambo. Město pod ní